Jardo, po druhé v týdnu hodně vyrovnaný zápas, byla to dobrá prověrka? Jo, určitě, tak myslím si, že teď sezona se blíží, že jo, už necelý dva týdny a myslím, že ten Most zase ukázal, že patří tomu lepšímu průměru v té druhé lize a ten dnešní zápas byl toho důkazem. Co ho nakonec rozhodlo? No asi zase ta třetí třetina, jednoduše řečeno, no. Prostě mi přijde podobný průběh, jak doma s Děčínem, jo. Začneme hrát až druhou polovinu zápasu, třetí třetinu, tam se ukázala zase nějak ta naše trošku síla dopředu a ten zápas ho zlomilo, byť oni vždycky dotáhli a naštěstí jsme pak dali ten pátý gól a ten to rozhodl definitivně. Čím to, že ty první poloviny v tomto týdnu úplně nevycházely? No, těžko říct, no. Já nevím, jestli to je vůbec v tomhle týdnu, jestli to není problém celkový vůbec, možná je to problém už z loňska. Mně přijde, že možná je to takový, že furt ještě jsme jednou nohou v kraji a myslím si, že se nám nemůže nic stát, ale druhá liga už je prostě kvalitní, takže musíme se na ty začátky zaměřit. Nebál jsi se, když jsem Most dotáhl na rozdíl jediného gólu? Bál, no tak, jak jsem říkal, no, je to druhá liga, že jo, všichni ty mi posilili, takže samozřejmě už je to takový, že člověk to vnímá jinak, ten výsledek, když je to o gól a o dva. Ale myslím si, že ve třetí třetině jsem se nebál. Myslím, že jsme hráli jako zodpovědně tu třetí třetinu, byť tam teda oni měli dost šancí, ale už jsem byl klidnější než první polovinu zápasu. Jestli se nepletu, tak možná poprvé v přípravě, řekněme, speciálnější přesilovkové formace. Bylo to znát? Nevím, jestli přes jako specifičtější, ale tak když vemu tu naši lineu, že jo, tak tam nějaká jako kostra, že jo, vždycky nějaký beka, hrajeme to s Romanem vlastně, plus hráči, co hrajou s náma a jako vyšly tam jako dvě akce, jedna vlastně ze založení, jedna nějaká lehká šablona, která prostě vyšla a nemyslím si, že to bylo nějakým extra tréninkem. Ty jsi se vrátil do zápasového zatížení, řekněme po takové lehčí pauze, jak se cítíš na ledě? No, abych řekl pravdu, tak hned ten první trénink, potom jsem se vrátil, tak jsem se cítil strašně dobře. Říkal jsem si, jako super, jako kdybych nikdy nebyl. A pak to bylo horší a horší. Jo. I ty zápasy si myslím, že nebyly z mé strany úplně stoprocentní a doufám, že to bude jenom lepší už. To znamená, jsi rád, že přece jenom ještě zbývá trošku času do začátku ostré soutěže? Jo, tak já jsem rád, že celkově ty starty těch lig se posunuly oproti loňským letům, že to vždycky začalo začátkem září, že vlastně de facto poslední týden skoro začínáme, takže pro nás je dobře ještě vyladit nějaký mouchy, protože si myslím, že zejména v defenzivě jich je furt ještě dost a pak se můžeme vrhnout do soutěže.